Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu V-Talku. Dnes s Peťkou, naší produktovou specialistkou, se podíváme na bílkoviny. Všichni víme, že jsou bílkoviny důležité. Jsou důležité k růstu svalů. Peťo, ale řekni nám, jaké další významné funkce mají bílkoviny? Takže ty jsi vlastně zmínila funkci stavební nebo strukturní. Ještě bych třeba zmínila, že máme velmi důležitou bílkovinu kolagen, která je součástí chrupavek, pojivových tkání, dalších jako jsou kosti, šlachy, vazy. Pak máme bílkovinu keratin ve vlasech a v kůži. Takže to je strukturní nebo stavební funkce. Dále je to funkce enzymatická, to znamená, enzymy jsou bílkovinné povahy, bez enzymů by vůbec neprobíhaly chemické metabolické reakce v těle, nepřeměňovaly by se jedna molekula v druhou, nefungovalo by to. Další funkce hormonální, to znamená, máme určité hormony, které jsou bílkovinné povahy, například inzulín. Bez inzulínu bychom nemohli získávat energii ze sacharidů, nemohla by se utilizovat glukóza. Tak jsou další hormony bílkovinné povahy, třeba oxytocín, prolaktín, glukagon. Další funkce transportní, takže máme v těle bílkoviny, které transportují určité látky, třeba kyslík, hemoglobin, kyslík do tkání z plic a naopak odvádí nám oxid uhličitý zase do plic, anebo třeba transportní bílkovina pro železo, transferin. Pak je to zároveň, když jsme u toho železa, tak je to funkce zásobní, to znamená, máme bílkovinu, která nám skladuje železo v těle, ta se říká feritín. A ještě je to určitě funkce imunitní. Bez bílkovin by nefungovala imunita, protože protilátky, které se účastní právě imunitní odpovědi v reakci na antigen, tak jsou bílkovinné povahy. No a v neposlední řadě je to funkce kontraktilní. Máme bílkoviny aktin a myozín, aktinová myozínová vlákenka, jejichž zasouváním a vysouváním dochází vlastně ke kontrakci a relaxaci kosterního svalstva. Bílkoviny jsou tady velmi důležité. A jsou v mase, vejcích, v sýrech, ale jak jsou na tom rostlinné zdroje? Pro lidi na rostlinné stravě jsou hlavním zdrojem bílkovin zejména luštěniny, třeba cizrna, čočka, fazole. U cizrna má až 20 gramů na 100 gramů bílkovin v nevařené podobě. Pak by to byly obiloviny a pseudoobiloviny, třeba quinoa, pohanka, amarant. Určitě potom i semínka a oříšky. Třeba konopné semínko má až 33% bílkovin, dýňové semínko, taky zajímavý zdroj, mandle, paraořechy. Tady všude najdeme bílkoviny. A pak, jak jsem říkala, tak v nějakých stopových množstvích i zelenina. Třeba 1-2 gramy na 100 gramů má zelenina. A pak jsou to ještě už rostlinné produkty, hlavně ze soji, jako je tempeh a tofu, kdy třeba polovina balení tempehu má okolo 20 gramů bílkovin, polovina balení tofu okolo 10-11 gramů. A pak i sojové produkty, jako sojový jogurt, sojové mléko. Napadá mě tedy otázka, jestli se dá spočítat, kolik já těch bílkovin na den potřebuju. Můžeme nějak jednoduše si spočítat tu potřebu na den? Jo. Tak, plně minimální potřeba pro člověka, který se moc nehýbe, opravdu pro zachování takových základních životních pochodů, je nějakých 0,4 gramu na kilogram tělesné hmotnosti. Nicméně běžně se doporučuje zhruba 0,8 až 1 gram na kilogram tělesné hmotnosti, to znamená třeba 70-kilový člověk 70 gramů bílkovin za den. Potom větší potřebu mají takové typické skupiny, jako jsou kojící, těhotné ženy, děti, lidi v rekonvalescenci a samozřejmě sportovci. Dneska existuje spoustu aplikací, webových stránek. Mohu si někde spočítat, kolik bílkovin obsahují ty potraviny na nějakých stránkách? Určitě velmi jednoduše, například kalorickétabulky.cz, kde si vlastně člověk zadá přesné množství té potraviny, kterou snědlo, a vyjede tam množství bílkovin v té dané porci, tak to si tam člověk může zapsat celý den a zjistí orientačně, kolik má za ten den ve stravě bílkovin. Můžete si takto udělat třeba 3 dny a zjistit, jestli jste pod normou, nad normou, jak jste vlastně na tom. Bílkoviny jsou opravdu rozsáhlé téma. V jednom z dalších dílů se vrátíme a probereme potřebu bílkovin pro skupiny sportovců, dětí, těhotných. Těšíme se na vás.